A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Miss World, neboli, jak říkáme my Češi, Miss Světa, Kristýna Pišková. Dobrý večer, blahopřeju k vašemu vítězství, pro který jste toho tolik udělala. Dobrý večer, děkuji za gratulace a děkuji za pozvání. Ne, ale já si dělám legraci, pro který jste toho tolik udělala, protože já vždycky vyčítám, že ta krásná žena se jenom narodí. No, to by to bylo tak jednoduchý. Není to tak jednoduchý, ono tam ta soutěž obnáší ještě nějaký disciplíny, že jo? Je to tak. Je tam spoustu disciplín, je tam opravdu toho hodně. Ale já to trošku nechápu, abych vám řekl pravdu, ale nezřejmě musíte říct, jaký jsou tam, já vám tady naleju matonku, jaký tam jsou disciplíny, protože když je to soutěž krásy, no tak krása. Krása nestačí, já ještě jenom s dovolením bych na začátek předala dárek, který jsem vám přinesla. Aha, to je korunka pro mě? Já jsem věděla, že budete nadšený, bohužel to není korunka, ale můžete si to dát taky na hlavu. Jo, tak no. Ukážeme, co to máme. Tak děkuju vám moc krát, je od vás moc hezký, děkuju. Koukněte. Miss World. Ale tady je taková legrace, no, prosím. Miss World. Tak děkuju moc krát. No, ta černá možná bude lepší. No, můžete si vybrat. No, ale tak ta bílá je taková veselá. Taky ono mi to jde k těm ozeta šatům dobře tohle. Takže... Sluší vám. Že jo, no. Vypadám trošku jako do Trumpa malinko, ale... To se já nic dělat. Tak děkuju moc krát. No tak podívejte, to, já to budu nosit rád, víte proč? Protože u nás na venkově se těším, až budu říkat, co to máš, já mu řeknu, to neumíš číst, blbečku, nebo co? A on řekne mi svod, já řeknu, to je vodní. A tím to dostane úplně jinou hodnotu, že jo? No ale tak jenom ta soutěž, jak dlouho to trvá? Je to měsíc. To je měsíc? Měsíc a vlastně to není jenom o tom Bombaji? Finále. A byli jsme nejdříve v Delhi, pak jsme se přesouvali do Bombaje. Takže je to na dvou místech, ale je to měsíc, hodnotí se od začátku až do konce. No dobře, a teďko vy tam přijedete, tak jako se ubytujete. No. Je vás tam, kolik vás tam bylo? 120. 120? Mm-hmm. A vás bylo 120? Přesně tak. Celou dobu? Celou dobu. A myslel, že některý vytřídějí už během toho pobytu? Jo, jakože by odpadli nějak. No ne, nebo když třeba kulhá, tak řeknou, to nám je líto. No pozor, ono to vlastně není až taková sranda, protože jedna dívka, která vlastně přiletěla do Delhi celá nadšená, měla spoustu kufru. Ono totiž na Miss World se zabalili opravdu oříšek, moje kufry měly snad dohromady přes 100 kilo. Tak vlastně, když takhle odcházela z té odletové haly, tak si vyvrtla kotník, takže ono opravdu postupně jako... Může být. Se to zredukovalo. Vás, a co jako zabalit si na Miss World? Já třeba letím zítra do Košic, já to měl zbalený hned. No ne, ale co vy, co si, tak máte tam oblečení? Je tam oblečení. No tak já tam hodím ozetu a letím. No já tam mám národní kostým. Jako kroj? Ano. Jo. Ano. No dobře, no tak to je taky hned, ne? No není, pokud je to kroj z podluží, který má spoustu vrstev, tak to už není. To zabralo jeden kufr. Jeden kufr je jenom kroj. Ano. No a zbytek takový běžný, ne nějaký oblečení, trochu kosmetiky, kartáček, trošku, pasta. No. Co? No, je tam toho mnohem více. Na každý den vlastně ta dívka musí mít připravený outfit, několik outfitů. Na každý den několik outfitů? No, přesně tak. Jakože večer přijete jako černovláska nebo co? No, v černých šatech a ráno v růžových. A vy se musíte za den několikrát převlíknout tam? A je tam několik různých eventů, takže je dobrý se převlíkat, ať to vlastně není pořád stejný. A eventy jsou jaký třeba? Měli jsme tam například gala charitativní, měli jsme tam sportovní challenge, talentovou, měli jsme tam vlastně i jeden den zasedání v summitu G20, takže... Vy jste měli jeden den zasedání summitu G20? Tak, jsme si to vlastně vyzkoušeli.
No počkej, no dobře, to jste tam seděli a usmívali se. No kež by, museli jsme konverzovat. Vy jste museli konverzovat? S těma papalášema? No mezi sebou. Jo, mezi sebou. Ti na něj odešli. Tak to je lepší. No, ale dobře, ale tak to se jako absolvuje proč? Jako taková průprava na to finále? Přesně tak, ono, ta vítězka by měla být vlastně dobrý řečník a umět konverzovat o různých tématech světových, mm-hmm. takže je to taková průprava na finále a je to vlastně jedna z možností, kde mají porotcové šanci tu dívku poznat. A tam jste taky během toho finále konverzovali, jo? No, taky. Jo. Nebylo to jenom o šatech. Dobře, a to tam byl nějaký moderátor a on s váma mluvil jako chvíli? Je to tak, měli jsme tam několik kol, mě tam padlo hned několik otázek. Jo. No. A na co se ptali? První otázku, kterou jsem tam měla, tak to byl vlastně rozstřel, aby se vybrala nejlepší kandidátka za Evropu. Takže to bylo mezi mnou a reprezentantkou z Anglie. Aha, a dostali jsme otázku. Anglie, přesně tak, takže rodila mluvčí, žádná sranda. Já vím, oni jsou slabí jako designem dost. Vidím, že to máte přehled. Ne, ty Britky, to je takový tažný spíš jako. No. Možná zítra přijde dopis ambasády, asi. Já mám Británii moc rád, ale tohle si trošku myslím proti Češkám, no. Ale vy přitom ještě studujete, vy studujete práva, nebo co, že jo? No, je to tak. Studuji práva, do toho mám ještě druhou školu, kde mám Business Administration. Business Administration, tak. To je nějaká online škola. Je to tak, ale teď to mám kvůli reprezentace pozastaveno, protože no to se pak nedá stíhat. Vy máte teď na rok program, nebo na dlouho, že jo? Na rok mám program a každý den je velmi nabitý. Je to budíček ve 3, jde se pozdě spát, cestuje se po světě, takže teď se opravdu rok nezastavím a myslím si, že by to asi nešlo úplně stíhat. Ne, to si taky, já si vůbec nemůžu představit hlavně to, jak jsem Miss World. Je ráno budí a říkají, pojď, musíme ukazovat, jak jsi nádherný. A teď bych ráno vstal a od rána bych ukázal, to jsem já. Takhle. Vy to nemusíte ukazovat. Ne, nemusím, to... no já vím, no. Že ne. No, no to taky nikoho nezajímá. No, ale tak to máte takhle nabitý program a potom, jako vy myslíte, že byste opravdu dělala práva? No jasně. Jo. Myslíte, že to nejde takhle dohromady? No jde to dohromady. No jde. Vidíte. No ale myslím, že by to byla škoda trošku. Jo, jakože mám navždy jenom se takhle zbudit a... Ne, to ne navždy, to ne, ale že jako ty práva je to takový v kanceláři, takový... Je to nuda, co? No tak pro mě je to trošku zavřený, tak... No má to nuda, není, právo nuda není, ale... Je to takový zavřený, no tak nevím. A tady to není zavřený? Tady není, no tak máte lidi, tohle je krásný. Tohle je krásný a taky nevíte, jestli přijdou vůbec, to je nerva. To je bitva. No, ale vy pocházíte z Třince, že jo? Mm-hmm. Tam se ráda vracíte? Velmi ráda, těším se, pojedu tam vlastně o víkendu, mám tady vlastně rodinu. Jo, aha, dobrý večer. Těším se moc na ně a právě budeme oslavovat v sobotu, takže to bude takové moje první oficiální volno. Jo, vy budete mít vlastně až teďko trošku volno. No, 2 dny. A pak celý rok, to je součástí smlouvy? A... Mám tam i vlastně součástí smlouvy, že bych měla mít 30 dní volno za rok, takže... 30 dní. Hmm. A po roce ta smlouva jako je, že už jste přestala být mis a bude další zase. No, tak to není. Musím čekat do další korunovace. Do další korunovace? Aha. Což aby... nemusí být právě ten rok, protože minulá vítězka čekala dokonce, myslím, že 2 roky. Jo. No. A to byl covid, ne? No. Tak to snad teď nebude. No, ono i po covidu se to stále odkládalo, takže tam člověk nikdy neví. Tatiana to měla taky prodloužený, kuchařová. Ano, to je ta naše předchozí Miss World, že jo? No, je to tak. A ještě... Vyhrála před 18 lety. No. Já jsem právě takhle na ní koukala jako 7 leta, a takže jsem ráda, že vlastně... Jsem si krásně spočítal, že vám je 25. Ne, nadarmo mi přezdívají Liška. No tak, já myslím, že to je hezký, že studujete ty práva. Ono nemusíte dělat právo jako advokát, že jo, můžete ho dělat leckde. Tak to si máte čas teďko rozmyslet a za ten rok oni s váma asi procestují celý svět, ne?
Ano, máme tam vlastně v úterý letíme do New Yorku, tam natáčíme seriál, poté letíme do Kataru, a poté začíná africká tour, kde začínáme vlastně v Johannesburgu, letíme potom i do Tanzánie, Uganda, je tam spoustu zemí a za ten první měsíc navštívím vlastně 10 zemí, takže je toho opravdu poměrně dost. No, chvílema jsem rád, že nejsem tak pěknej. Když se ulítal, mně stačí no. Takhle ty Košice. To je dobrý. No, ale tak ono, na druhou stranu je to ohromný úspěch, zároveň je to taková nečekaná zátěž, protože jste nemohla vědět, že to vyhrajete, že jo? No, to člověk asi nikdy neví, no. Ale tuší. No ne, a tak trošku jste neměla nějaký náhradní program připravený, že by vám to do toho ulítlo, ne? Náhradní program, kdybych se neumístila. No, tak samozřejmě, že jsem měla plán B. Právě jsem se chtěla věnovat studiu. A dokonce, když mě měli vlastně korunovat, tak jsem si říkala, tak teď vlastně končí nějaká má životní etapa, uvidíme, jak to bude dál. A vlastně s tou korunovací se to zase všechno změnilo. No, tak to je ale příjemná etapa teďko, ne? No určitě. Těším se na všechny ty zážitky, které budu mít. A ta minulá byla, myslím, taky blondýnka, že jo? No, blondýnka. A počítejte s tím, že se brzy objeví hnutí proti blondýnám? Pro nespravedlivé posuzování blondýn? No, nebo něco ale takové. Jsou to pouze dvě blondýnky a předtím to byly zase samé brunetky a na ně to nikdo neřekl, že jo? No, brunetka to jako dobře, ale blondýnka je takový zvláštní. Ve velké části země koule je blondýnka zjevení. No. Zatímco brunetka nikde. Takhle, ty jsou všude, jako. No. No, ne, takže... Jsou krásný, já miluji brunetky. Takže... Já taky miluji brunetky, no. Ne, to já neposuzuju ženy podle toho, to v žádném případě. Jenom vím, že jsou některé země, kde ta blondýna je přirozeně zjevením, protože se tam jaksi od přírody moc nevyskytujou, no. To poznáte během těch cest, ty země, co jste vyjmenovávala, vesměs jsou ty, který jsou z blondýn malinko urodivý. Když tak zavolejte z Ugandy, jak to vypadá. Dám vám echo potom. Dejte mi echo. No, ale tak vy jste svobodná, nezadaná teďko, ne? No, je to tak. Úplně nemá vlastně člověk čas se věnovat nějakému soukromému životu. No. Já jsem ráda, že vlastně večer přijdu, stihnu odpovědět mamince a jdu spát. No a tak doma bylo radosti hodně, ne? No, nejenom doma, vlastně celá rodina přiletěla do Indie. Opravdu? No, oni tam přiletěli za vámi? Měla jsem tam velkou delegaci, měla jsem tam asi 20 lidí. Opravdu? No, takže tam měli vlajky, no, tady dneska pandy. Taky jich od vás hodně přišlo. Vy se také přemístujete ve větším množství, že? Já vždycky tvořím, no, takovou třineckou delegaci a ano. Vlastně takhle se mnou jezdí světovou tour taky. No a starosta Třince by vás měl taky uvítat, ne? Starostka, jo, ano, bude mě uvítávat ve čtvrtek. Jo. Že tam mají pro mě nějaké překvapení, tak uvidíme, co to bude. No, ale tak to je krásný. Já Třinci to přeju a vám taky. Děkuji. Tak hodně štěstí. Děkuji vám. Kristýna Pišková.